Vítám vás v Brumově, mám pro vás nový domov. Přístup k domu je zajištěn po obecním pozemku. Je tady pergola pro posezení s vašimi přáteli a taky garáž anebo úložný prostor. Za domem je ještě další úložný prostor a nad ním část zahrady, kde se můžete kochat krásnými výhledy. Dokonce i na hrad. Rekonstrukce domu proběhla v roce 2023. Pojďme se podívat dovnitř. Dispozičně je to 3+1, samostatná toaleta a koupelna s vanou i s sprchovým koutem. Teď se pojďme podívat do pracovny. Další místnost navíc, která se určitě hodí. A teď k tomu hlavnímu. Samostatná ložnice s prostorem na velkou vestavěnou skříň. Po pravici technická místnost s tepelným čerpadlem, který je jak na ohřev vody, tak vytápění. V domě je podlahové topení v přízemí. Teď se nacházíme v kuchyni, která byla dělána na míru v roce 2023. A co ještě zbývá? Prostorný obývák se vstupem do horního pokoje. Je tu místo buď pro vaše věci, anebo pro vaši relaxační místnost. Tyhle dveře nám slouží ke vstupu do sklepu, který je součástí domu. A tyhle dveře nám slouží ke vstupu na půdu. Okna trojskla, dům se zateplením, luxusní cena. Hledáte něco podobného v Brumově? Zavolejte mi.